Gustave Flaubert bývá přiřazován v dějinách francouzského románu a francouzské literatury 19. století ke dvěma jiným velkým romanopiscům, kteří jsou něco starší, a to k Stendhalovi a Balzacovi. A často tito tři bývají jaksi spojováni do souhrnné skupiny označované jako realisté. Toto označení má své důvody a z jistého hlediska se dá obhájit, ale není to úplně jaksi není to z jiných ohledů úplně v pořádku, úplně přesné. Protože zatímco Stendhal a také Balzac mají v sobě velmi výrazné prvky romantismu, takže se dá dokonce někdy u literárních historiků najít stanovisko, že vlastně nejsou realisté. Oni jsou realisté vlastně, pokud jde o zasazení hrdinů do společnosti. Motivace těch hrdinů je ovšem romantická. U Flauberta společnost, která se zjevuje v jeho románech, je v podstatě také realistická, ale z jeho hrdiny je to úplně jinak. A je to také jinak s jeho záměrem tvůrčím. On v podstatě má dokonce formulace poměrně extrémní, kdy tvrdí, že mu o zobrazení žádné skutečnosti nejde, že mu jde jenom o mistrnost tvaru. A v tom se ale zase liší od těch romanticko-realistických autorů, takže to spojování do jedné skupiny není úplně přesné. Flaubert, na rozdíl od Balzaca nebo od Stendhala, je totiž naprostý antiromantik a jeho to, co v jeho romány vyjadřují, je v podstatě kritika romantismu v postojích a v životních osudech hrdinů, které popisuje. Navíc má Flaubert ještě jednu velmi důležitou životní posedlost, a to je odpor proti hlouposti. V paní Bovaryové, která je jeho nejdůležitější, také nejslavnější román, je stělesněním takové hlouposti lékárník, který se jmenuje Omé. A on je vlastně stoupencem z ideí víceméně osvícenských nebo pozitivních. A Flaubert tím ovšem nenaznačuje, že osvícenské myšlení by bylo hloupější než například náboženské. On spíš jako chce říci, že náboženské myšlení, osvícenské myšlení, jakékoliv myšlení nebo jakýkoliv názor spíš může být stižen hloupostí bez rozdílu zaměření. A to je také problém, který stíhá paní Bovaryovou. Paní Bovaryová je hrdinka, která je vlastně zkažená romantismem. Proto jsem říkal, že jde o antiromantický postoj. Ona je ve svém životě nespokojená, je nespokojená s malostí, s ubohostí toho maloměstského života, k němuž je zdánlivě odsouzena, ale neuvědomuje si, že ona do té malosti v podstatě zapadá, že z ní nevybočuje. A že ta její vzpoura, která spočívá vlastně v cizoložství potom, je součástí té malosti, takže i ten romantický postoj může být postižen onou hloupostí, kterou Flaubert nenávidí. Paní Bovaryová si udělala o životě představy z romantické literatury. Ona je vlastně venkovské děvče, ale v mládí hodně četla romantickou literaturu a představuje si tedy, že naplnění života by bylo v lásce, kterou vyčetla z těch romantických knih. A ve skutečnosti ona lásku má. Ona je bezmezně milována svým manželem, venkovským lékařem, neschopným lékařem, který bezmezně miluje,
ale touto láskou ona opovrhuje a postupně jaksi zabředá do nejprve velmi romantizovaných vztahů, které se pak ukazují v té mělkosti a vlastně v té iluzornosti, která v nich je. A posléze tedy, aby udržela vztah s tím milencem mladším a tý druhým milencem, první ji opustí, poté co ona si usmyslí, že tedy romantismus, romantický ráz toho, té lásky bude dovršen společným útěkem a romantickým nějakým koncem, které tedy ten venkovský Don Juan vůbec neměl v úmyslu naplnit. Druhý milenec, který původně miloval, už jaksi získává paní Bovaryovou poněkud opotřebovanou také. A paní Bovaryová se potom vlastně kvůli němu zrujnuje, zadluží svého manžela. A nakonec, protože tedy ty její sny tak to ztroskotávají, tak spáchá sebevraždu. A jediný tedy, kdo nikdy nepoznal, jak paní Bovaryová jim pohrdala a jak ho zneužívá, byl její manžel, který nakonec zůstává ten, kdo ji skutečně oplakává. Takže zase i u Flauberta se projevuje vztah takový jaksi láskyplný k lidem skromným, k lidem sice možná také jaksi ubohým a možná i hloupým, ale kteří jsou vykoupeni svou skromností, svou pokorou. Druhý významný román Flaubertův je Citová výchova. Ještě bych třeba měl podotknout, že paní Bovaryová byla hnána, jako román byl hnán před soud pro nemravnost a byl osvobozen ve jménu svobody umění, což je důležitý fakt uprostřed 19. století za vlády císaře Napoleona III. Citová výchova je antiromantická v jiném smyslu. Já o ní budu mluvit jenom krátce. Flaubert nebyl příliš plodný autor. Jeho další významné dílo je vlastně jedno, to je román Citová výchova. Není to tedy jediné další, ale je to to nejdůležitější, které napsal asi 10 let po paní Bovaryové. A ten antiromantický postoj se tam projevuje v jiném smyslu, v jakémsi smyslu polemiky s koncepcí romantického hrdiny, který je hnán vpřed jakousi nezdolnou silou a jde vstříc svému jednolitému osudu. Život hlavního hrdiny Frederika Moroa v Citové výchově je vlastně život rozbitý, který, ačkoliv jako mladý muž, a jako každý mladý muž pojímá tento hrdina nejrůznější vášně, které prožívá silně, ambice, které prožívá silně, tak vlastně žádné se nedrží nějak pevně. A když potom po letech rekapituluje svůj život, zjišťuje, že ten život nemá jednotu, že je to život bez ladu a skladu, a v tom právě možná realistický, tedy ne v nějakém přesném zobrazení skutečnosti, kterou ten člověk prožil, ale právě v tom, že život probíhá jaksi jakkoliv a nejsme si nikdy jistí, že skutečně třeba k něčemu vede a k něčemu vyústňuje. Když tedy vidíme tuto důslednou antiromantickou polohu hlavních Flaubertových románů, skoro bychom přitom zapomněli, že Flaubert v mládí začínal jako horlivý romantik, jeho raná díla jsou velmi romantická, a dokonce, že o paní Bovaryové řekl onu slavnou větu, paní Bovaryová jsem já, takže tomu romantickému pokušení určitě velice dobře rozuměl.